ideální teplota. Je 2:12 ráno. Je 35,8 stupňů. Za předpokladu, že měla 37, mohla smrt nastat. Vytržené vlasy, číslo 2 chlopky z ohamblí, číslo 3 umělé nechty z levé ruky, číslo 4 je mrtvá přibližně 6 až 7 týdnů. Vzhledem k tomu, že byla částečně na vzduchu, je ve stádiu silného rozkladu. Měla silné pohmožděniny a vzhledem ke stádiu rozkladu asi nebudeme mít vzorky spermatu. Ale jestli chcete znát můj osobní názor, tak si myslím, že je zabil stejný člověk. Za trup! Hej, pojď, ale si jednu. Všichni si tu hrajete na hrdiny, ale jste jen panda pěstitelů vína. To na ty hajzly platí, na to já mám nos. My jim dáme, co chtějí, a když přitvrdí... Jo, ty budeš mučedník, tak toho si běž dělat jinam. U nás si nemůžeme mučedníky dovolit. A drž ten svůj drzej zobák, nebo ti ho zaspe moje pěst, co ti víš? Já se ho nesnažím podvíst, já jenom chci, aby si myslel, že podvádím. Když si nebude myslet, že podvádím, začne mu vrtat hlavou, co zatím asi je nepodvádím. Tak to vám můžu docela přesně říct. Je krásný dostat před smrti teplý jídlo. Myslím, že ta ženská má sperma v každém otvoru. Když se to povede, budete odpoledne znát jeho krevní skupinu. Tak, budeme pokračovat.